přeje dobré ráno. Už 3/4 hodiny tam běhají dvě děcky. A řeknou. A smějou se. A křičí a dupou. Asi jsme se s rodičima zbláznili, ale tohle ubytování nabízí za 20 Eček zipline, což znamená, že se tady upoutáme, nasadí nás na takový lano a pofrčíme dolů k mostu a prostě to jdem dělat teďka, no. A jestli mě sledujete další dobu, tak víte, jaký panický strach mám z vejšek. Takže jdeme na to. Jseš nervózní, otče? Nejseš. Můj táta to se totiž taky bojí vejšek jako já. Já nebojí vejšek, mě to prostě připadá jako zbytečný risk života. Zbytečný risk? Se bojí, že zemře. Já vidím ty děti u kraje, už je mi blbě, tak já nevím, jestli to hledám. 1, 2, 3. Jo! Už ani není vidět skoro. Wow. A to je naposledy, kdy jsem viděla své rodiče. Ne, prosím tě, paní Tomžila. No, takže výsledek je následující. Všichni jsme to přežili. Mamka to dala asi 10 metrů před koncem, pak to musela doručkovat. Otec toho tam museli brzy, protože ten tomu úplně nabombil až skoro do konce. No a mě ta vajra, protože mě hodili podle mě na ne úplně... No, bylo tam asi... Právě já jsem to i říkala a oni mě stejně dali na tu lehčí vajru, tak jako nechápu, každopádně dali mě na tu neúplně asi vhodnou vajru pro mě a byl strašně velký protivítr a mě to skončilo 100 metrů před koncem. 100 metrů před koncem jsem viděla, jak táta dojíždí, on mě předběhl, že jo, my jsme jeli společně, to jsme ani původně neměli a v podstatě mi to začalo couvat. Pak až docela i jako velkou rychlostí, úplně stejnou rychlostí, jako jsem jela dolů, tak mi to začalo couvat zpátky nahoru a asi 100 metrů od konce. A dojelo to dalších asi 50 metrů a v tu chvíli jsem se opravdu začala bát. Předtím jsem si říkala, jo super, to je pohoda, teď jsem tady připoutaná, koukám tady tak na řeku, na raftíky, všechno. A pak když se to zaseklo a začalo to couvat zpátky, tak jsem si říkala, no, tak to je v prdeli, tak to je v prdeli. Ale popadlo to asi 50 metrů, pak se to zaseklo a pak jsem viděla nějakého záchranáře, co tam ke mně přijížděl z druhé strany, který mě pak jako zaháknul nohama a začal se mnou ručkovat zpátky jako k tomu kraji. Já jsem se úplně tak, byla jsem tak vyděšená, jsem se držela celou dobu úplně křečovitě toho takového toho držáku, co tam je a dobrý, on to bral v pohodě sportovně. A v podstatě jsme se bavili, že jsme se trošku i zasmáli tam, se že se to nestává často. A ukazoval, že jim upusili. Jo, potom úplně tepali ruce, jak to musel doručkovat těch 150 metrů ještě zpátky. A zachránil mě, byla jsem zachráněna, takže všechno je dobrý, přežili jsme to. A dneska ty vole. Já to řeknu za tebe. Řekni to za mě, prosím tě. A dneska s adrenalinovou sportovat. Já se tady dneska snažím to totiž říct celou dobu. Adrenalinovýma sportama nekončíme. Přesně tak, dneska s adrenalinem nekončíme, protože jsme se rozhodli, že ještě prostě podnikneme rafty od 2 hodin. Nás tady teďka čeká, že nás oblíknou do neoprénu, je se nám asi vysvětlí. Přemýšlíme, co se mi asi může stát no. Po té ziplajně, tak asi... Nevím, tak už nejhorším tam píchne můžeme spadnout do vody, ne? Ne, píchneš. Píchnu. Teď pojedeme všichni na stejně, tak to píchne i tobě. Tak spadneš do vody. Spadnu do vody, to je asi ta nejhorší varianta, to se mi může stát, že jo? Ale když budu mít neoprén, tak mi nebude zima, voda má prý 10 stupňů. A bohužel asi toho tam zase moc nenatočím. Je mi trošku líto, že nemáme GoPročko teda. Po dnešku, takový adrenalinovej den. Adrenalinovej den. Tak, hurá. Jsme to dali a snad dáme i ty rafty. Táta se našel novýho mazlíčka. Většinou mouchu pěkně nechutnou. A už ji tady trénuje. To je hrozný, tati. Mně by se fakt nelíbilo, kdyby po mě lezla moucha. Nemáš pocit, že jsi mrtvej? Spíš, že smrdím. Ale dále jsem se sprchoval. To si děláš prdele. Co jí dáš za odměnu? Proč za křivík se vykadit? To bude mít radost. Hej! Možná ji nepomezeš sebou na rafty. Okay.
No, ježišmarja, kdyby to nebyla hnusná moucha, tak je to možná i hezký. Tak jo, jdeme do neoprénu. Je tady volno. Tady jsem já, tady nemůžeš. Neoprénu, nachystaný. Jdeme, už teplo, ale máme všechno, tak jsme zabezpečení. Samozřejmě mám i helmu, jo, to se nepovzali, že jsem měla tak. No, už nám schodili ráb dolů. Tady se takhle suneme. Já už bych si měla možná sklidit věci. Začátek. OK. Káči poupy pod nohy. No mě by spíš zajímalo, mě teďka máma vyděsila, že to je pro pokročilý, nebo co? No, to je druhý stupeň. Tak první stupeň je na rybníku, jo? To doufám, to doufám. Nevím jak vám, ale mě je teda docela vedro. V tom neoprénu, na tom slunku. Doufám, že to potom na tom raftu bude lepší. První zastávka. Ukážu nám řeku. Plánovali jsme až sem. To je boží. Nejkratší řeka v Evropě, ale zároveň největší zdroj pitné vody, protože snad 2000 litrů za vteřinu dokáže produkovat. Je to čistá pitná voda. A jmenuje se to Lutica. A nevím, jestli mě slyšet, ale je to masakr. Jmenuje se to Little Angry Girl. Překladu. Tohle je unikátní místo, protože jenom na tomhle místě můžete vidět celou řeku, prostě komplet celou. Jo? To je nejkratší řeka v Evropě. Vidíte tady začátek řeky a tamhle konec řeky. A to je tím unikátní. Masakr. Hezky pádlujte. Já vás teším, tatínku. Jak pádlu ještě teším. Tak se nenej zahámit, mamku. Ne, očkej. Tati, ne. Zastavili jsme se tady, já nevím, asi ve tři čtvrtě řečky, že se tady dá skákat do vody a plavat. Opět. Já svým plaveckým schopnostem nevěřím, já jsem nejhorší plavec, co znám. Ovšem, matka kachna prostě to chce zkusit. Chce všem dokázat, já ty s tím neopravdu mě horko. Chce všem dokázat, jak je. Cool. Počkej, Mančo, nespadni, prosím tě, tohle nedělej. Tady to ukáže, ježišmarja, já se bojím, přijdeme asi o matku. Ježišmarja. Ježišmarja, prosím tě, hlavně dělej šipku nohama, nebo nedělej šipku. Co děláš, tati? Šest metrů, a mě pozor. OK. Just do like I am. Jo. We're going to start. Tak dělej. No! Máme, prosím tě, asi nedělej šipku. Mámo, neupálej to naproti. Ty vole. Mámo, ty to neupálej. Šipku já udělám tady z toho, Tady z toho nedělej šipku, tady z toho si můžeš udělat šipku, ale tam z toho fakt nedělej šipku. Dobře. Tak skákej, mámo, mám tě. Mám tě na záznamu. Hlavně nám neuplav, prosím tě. Sice tam úplně nevidím, ale aspoň ten skok udělám. Ježišmarja. Já myslím, že se dotkla dna. When you finish here, 10 times there, I will buy you beer. No, To try Montenegrin beer. To sice studený, ale super. A zážitek super, měli jsme skvělý průvodce. A já nevím, mám to říkat do videa. Maminka měla malou nehodu. Nic se jí nestalo, když házela šipky, to bylo v pohodě. Ale když vylezla z té druhé šipky, proud byl silný, pak jí podjeli nohy na kameni a udělala třetí šipku, kterou teda nemám zaznamenanou. Ale hodila jí mezi kameny a bylo to strašně děsivý. Ale dobrý, ona se zvedla hrdinka, všichni čuměli, že se jenom oklepala, šla do lodi, ale ona bude ještě večer brečet, my to víme. Má úplně nosa, tak jak máme takhle z profilu pořádnýho, tak má ještě pořádnější. Máme za sebou sjezd po
kanionu, po Tara řece a Tara kanionu. Teroristi nás neunesli. Tady. Jaký teroristi, prosím tě. Jak Saddam Hussein. Ty jsi Saddam Hussein. Co si o tom myslíš ty? Zraněná. Aha, dobrý, už to nevypadá tak hrozně. Máma se předváděla před Saddamem. Mámě se Saddam líbil, tak se předváděla. To dobrý. Tátovi se nelíbil, protože se před ním máma předváděla. Dokonce si kvůli němu stondal i pod prsem. No ale jak se vám to celkově líbilo? Dobrý. Já myslím, že to bylo perfekt. Thank you very much. Vyzvalíte. Thank you. Ne, mám člověk, se to tobě líbilo. Mně se líbila moc, ale mohlo by být víc action. Jo, mohlo by být víc action. Já se taky myslím, že ty jsi tam udělala action. Jenom abych to uvedla na pravou míru. Tak ano, matka se předváděla, ale zase jí pochválili, že ví, kde má dávat kontra a podobně. Navíc řekli, že za normální okolností by to bylo zakázané, ale tak jakože jí nechávají to dělat. S tím, že asi má nějakou zkušenost, ale maminka jinak měli jsme prima průvodce, teďka teda evidentně nebyl úplně nadšen, ale já myslím, že to bylo dobrý. Byl skvělý, mladý. Bylo skvělý, mladý, no, mladý, jestli 32 je mladý, tak mladý. Ne, a celkově prostě snažili se, všechno nám tam ukázali, byli milí, koupili nám na konci pivo. Já nevím, co to ti by si představoval? Pořádku. Doporučujeme. Doporučujeme, já potom ještě zjistím, co to přesně bylo za tour. A na závěr v rámci ceny za tu projížďku, řekněme, jsme ještě dostali oběd, v podstatě rybku, brambor, tady ještě grilovanou zeleninu. Měli jsme na výběr právě mezi zeleninou, rybou a grilovaným masem. K tomu ještě salát. Dostali jsme zeleninu a ryby. To nevadí, máme zeleninu místo grilovaného masa, to jsme měli včera, táto, tak aspoň ochutnáme i grilovanou zeleninu pořádně a bude to lehká večeře. Jo? Spoky. Já myslím, že za ty prachy stálo to 45 Eček, ještě říkám, a jenom nevím, pod koho to přesně bylo. Já to potom někde zkusím zjistit. Bacha na to, tohle stojí dvoupatrový supermarket. Nevím, jak se dostává s vozíkem, ale lidi to s vozíkem jsou. Jdeme zhodnotit zeleninu. Řetvičky nic moc, ale takhle prodávají. Hrách, papriky, rajčata, mrkve, všechno takové jako jednoduše, suketa, avokádo nezralý, co to tady je, to vypadá jako fíky, aha, fíky, banány, švestky, hezký, ale co mě fascinuje, tam jsem obří bílej melon, teda žlutý melon. I v Černý hoře mají víc předpřipravených jídel, než máme vy. Docela sranda, jak je to tady celý malý, to Montenegro. Ve městě jsme potkali před asi hodinou tři takový Asiatky, velmi hlasitý. Mamka tam na ní nadávala. Říkala, ježišmarja, mami, pohodě. No, a kdo si myslíte, že přišel sem do tady ubytovny se zeptat, jestli tady je volné místo, aby bydlí vedle nás? Hlučné Asiatky. Možná je slyšíte, ale ještě to není tak hodně. Zasloužený odpočinek. Nahoře máme zase děti, nevíme, jestli to jsou ty samý, anebo jestli už neodjeli a nejsou tam noví. Je 9:45, nahoře brečí dítě už asi 15 minut a Číňanky dole spalily rejži. Fakt, přísahám, je tady co sedět po celém pokoji. Bože můj. To nebo ubytovny.